Města mají velmi málo možností, jak ovlivnit podobu a stav soukromých nemovitostí. Své dlouholeté zkušenosti s tím mají nejen například Mariánské lázně, kde řada bývalých lázeňských komplexů hyzdí některé části jinak upraveného centra, ale i v Sokolově. Řadu schátralých budov má na svém území mnoho měst i v našem regionu. V Sokolově vadí lidem i vedení stav sídliště kolem kina Alfa. Ten je dlouhodobě známý, podobně jako stav nádražní budovy nebo dříve krásného českého domu v nádražní ulici. Pokud ty hyzdící budovy splňují jakési požadavky stavebního úřadu, to znamená, že nejsou pro chodce nebezpečné, tak ta cesta města jako takového je opravdu mizivá. Nicméně v Sokolově s tím určitě spokojení, s tímto stavem nejsme. Ten první případ, který momentálně řeším, není samozřejmě alarmující, jde o nádraží, o vlakové nádraží, které sousedí s naším novým pěkným terminálem, tam se snad začíná blízkat na lepší časy. Zjednání s drahámi vyplynulo, že v řádu měsíců dojde k předání majetku na zprávu železničních a dopravních cest. A protože Sokolské vlakové nádraží je projektově připraveno k nějaké rekonstrukci, tak možná ta cesta tam tímto směrem bude a opravdu vidím světlo v pomyslném tunelu. Další věci, ty už jsou daleko složitější. Samozřejmě nejsme spokojeni se stavem bývalého Českého domu, kdy ten vlastník tam zrekonstruoval střechu, má to obvodové zdivo, zabezpečil tento objekt, ale bohužel ten opravdu hyzdí už ten první dojem z toho, když přijdou návštěvníci. Ruina je vidět z vlaku a okolní domy už jsou vesměs opravené. Město chce proto jednat o dalším osudu tohoto zdevastovaného objektu. V úvahu přichází i odkoupení. Pokud by ta cenová nabídka byla přijatelná pro město Sokolov, tak bychom možná tento objekt odkoupili a chtěli bychom ji samozřejmě využít. Využít by se objekt po rekonstrukci dal na malometrážní startovací byty nebo bydlení pro matky s dětmi. Vše záleží na vůli obou stran a v důsledku pak na schodě zastupitelů. Ve známé oblasti u Kina Alfa už podobných nabídek učinilo majiteli město více. S tím, že bychom ty objekty, které jsou opravdu v hrozném stavu, jsou zazděné, neobydlené, drtivá většina z nich, takže bychom za nějaký přijatelný finance opět převzali do svého majetku a tam opět bychom uvažovali o tom, jestli ty objekty s nějakým způsobem zrekonstruovat na sociální byty, anebo jestli bychom je třeba zbourali a tato oblast by mohla být vyčleněna na zástavbu pro rodinné domky. Stavebních parcel má město Sokolov velmi málo a místo je atraktivní. Zda bude zájem, je otázka, ale o obecní byty je velký. Na jeden byt vždycky přijde 8-9 žádostí, které posuzujeme. Myslím si, že ten, kdo opakovaně se hlásí o městský byt, takže po nějaké přijatelné době je uspokojen. S čím bohužel máme špatné zkušenosti, teď to myslím z pozice města, že neumíme nabídnout více, je právě ten zájem o to postavit si v Sokolově svůj rodinný domek. V každém případě se situace nevyřeší hned a bude bude potřeba se obrnit jistou trpělivostí.